Ale léta do vesmíru, zatímco tady na Zemi jde všechno do háje, nesnaží se tím ti chlápci akorát kompenzovat, víš, jak to myslím, něco malinkýho. Už jsem myslel, že se nezeptáš. Vezmeme to po pořadě. První je Elon Musk. Muž, který chce kolonizovat Mars a vytvořit na něm umělý ekosystém, tak jako se mu to v minulosti podařilo s temenem vlastní hlavy. Jeho společnost SpaceX se specializuje na výrobu raket, které umějí vystřelit vzhůru a vrátit se zase zpátky a kupředu a zpátky a kupředu. No dobrý, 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 to vůbec není podezřelý. A koho tam máš dál? Dále je tu Brit Sir Richard Branson a jeho společnost Virgin Galactic. Virgin? A víš, co znamená Virgin anglicky? Luďku, věř mi, že Sir Richard si nic nemusí kompenzovat tady ve vesmíru, protože tohle je on dole na zemi. Dobře, a co ten poslední? Ano, Jeff Bezos a jeho společnost Blue Origin. To je penis! Tohle je prostě jasný penis! To už se prostě nedá nějak zamluvit! Ano, o Jeffovi se říká, že je to trochu dick ale jeho společnost... Ale nebezos, ta raketa za ním. Ten člověk prostě akorát zašel do sex shopu, vyfotil si sortiment a řekl svým inženýrům, do tohohle mi nalejte raketové palivo. Podle mě vidíš věci, které tam nejsou a svědčí to akorát něco o tobě. Nicméně zajímavost je, že Jeffa přes všechny jeho zásluhy fakt tolik lidí nemá rádo. Tolik, že petice na internetu za to, aby se z vesmíru nemohl vrátit na zem, má už 150 tisíc podpisů. No, takovouhle petici čekám i v komentářích pod tímhletím videem, ale bude se týkat tebe.